ty vole. A tak jako ty nemáš nějaký své vnitřní pocity, nebo jako co? Pavle ráno nosil ty kytky, jako. Jo. Tak já jsem, že jo, jako já jsem nemohl, víš co, občas jsem byl fakt jako moc zamilovaný, rozumíš, víš co, jo? To je všechno prostě, jako já jí mám prostě moc rád a jako ten vztah mezi náma prostě ještě není vyřešený, jo, Pavlo, sorry. A už se to jak se stane, že se spad do lásky k Pavle. Já ani nevím, jako byl takový spontánně, rozumíš to, my jsme si prostě tyhle jako padli do noty, jo, my jsme prostě úplně stejný totiž, rozumíš jo? Takže takhle to nějak bylo, no, prostě my jsme fakt úplně stejný typy, tyhle, a prostě se máme rádi, tyhle, jí nosím kytka a tak dál, no. A prej to, že ona ti nějak rozmlouvala jako její lásku, ne, tvoji lásku k ní, tak jako co? Jako co? To jako Pavlo zklamal mě, no. Pavlo! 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 Proč? Díky to, ty vole. Dobrý, už netočím. No, v pohodě.